Čau lidi, já jsem Kamlan, co tady vítám u dnešního videa, tady je Tiger. A on ten Tiger prostě už psal vlog a teď on už je doma vlastně, když už nemá břicho, ale to super. Takže my jdeme jezdit, samozřejmě, tady máme skate. Super. Tak jeden tí hrachotino. Já jsem říkal v random logu, že Tiger psal vlak a on už je prostě doma. Teďka jsem byl na bruslení, vole, já mám odzadní kolena k svině. Já, vole. A Tiger je pár hluchý, jak nebyl. Kde je po záru, jak to ještě lepší. Ani se dokonce nevidím. Ach já. Teď to by se fakt hodil něco jiného na natáčení. Ach, je typ nějaký dement. Fakt nějaký dement. Já nemůžu chodit, mě bolí noha. Ty vole, vlastně jsem si rozkřáp tablet, no to je ještě lepší. Kurva. Ty, tak jste viděli fakt super záběr zemi. Ten byste nikdy neviděli. Ach jo, mi se nedazí. Vole, mi spadnul tablet na asfaltovku. Co? Jsem si ho, vole, teď rozčísknul na boku. Vole, čum. Ty na boku, vole, úplně. Tady, vole, vidíš to? Dino. Já dělám hezky, vole. Jo. Teď jste viděl fakt super záběr. To jsem rád, že ještě ten iPad nemám, takže. Takže chtěl vidět. Au. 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 Pár au. Bolí fakt normálně ruka. Mě bolí dneska všechno.
Jesus. No. Potrei bisogna riparare. Oh my god. Ti piccio. Ma cacca, devo volare. Tak jde to lepší. To je další hrbol. Super. Já si jdu v sedě. Takže uvidíte fakt super záběr. Doufám. Jestli se mi nespadne kamera, nebo se já nevysekám, a ne, nepřeruší se záznam, no tak to už se stane. No. Navídeme pod auto, taky velká možnost. Co? A nic. Kurva, to nejde, to nejde. Kurva, je sedni si na to. Byly kamery. Ne, tady až dole jsou, tam nahoře nejsou. No. A co je žízeň, co ty? Máš ještě prachy, už si můžu jít do krámu. Ty nemáš nic, viď? Mám. Kde? Ty jsi ještě nevychlastal? Mám druhej. Dostal. Víš? To bude trošku delší video, než jsem se pokládal. No to je jedno. Mohl bych se kládat hodinový video, ale to by asi byl nevydržel, baterka bohužel. Když mám 90%, takže možná by to vydrželo. No. A skejtovat, vole? Jsi do krámu? Potom. Cože? A jo, potom. Takže potom to je za jednu sekundu. To je čistý. Zahnený displej od toho. Máme to spadlo tím displejem, vole, dolů. Koupit na ten roh a pon ten displej. Je. To spadne asi. Jo. Znak mi dostal iPad, tak je to jedno. A kážeš k Vánocům, takže to je trošku dobrý. Tam bys to pěkně umístila ta kamera. To tam by bylo vidět hodně. Můžeme to si koupit tak, jau, 20 korun v krámu u nás.
Rockstar, ten je tady odsud asi. A... Nechci dalšího. Můžete víš o tom, že to je... Ne, to se mi zdá. Ne. Ale se točíme další video, ne potom. Jaký? Rozdělení. Ale bych teď to spíš ukončil a potom bych natočil na random blok jenom. Ale bych tomu dal i hudbu, to je bylo dobrý. No právě, tak o tom jsem myslela. No jo. Ale ta hudba je jenom na jednu minutu. Že bych mu tam musel dát 1000 hudeb. Jo. A mám NCS, co bych tam ještě mohl dát? A nevím. To je jedno. Jo. Nazdar. Ale konečně máme video. Čus. To se ukončíme. Tak my se s vámi teda rozloučíme, ono taky. Čau. Máme jednu sekundu a prostě čau. Čau. Sakra.